Vítám tě v roce dřevěného draka. Právě 10.2. začíná čínský nový rok. Rok dřevěného draka. A pro mě je tohle období velmi zajímavé vždycky sledovat. Já miluju i astropředpovědi a chci se s tebou i podělit o to, co nás v roce dřevěného draka čeká. Protože já osobně vnímám, že ten předcházející rok, který patřil vodnímu zajíci, byl pro mnoho lidí velmi náročný a já jsem to viděla i ve své práci, že opravdu vztahy dostávaly zabrat, objevovala jsem mnoho krizových situací, mnohem víc, než jsem zvykla, a nebo další lidi prožívali těžší období na úrovni vztahů, zdraví, a nebo i odchodu blízkých lidí. A právě o to raději ti teď jdu přečíst, co nás čeká v roce dřevěného draka, který začíná už tím dnešním dnem. Čerpala jsem z různých zdrojů, ale asi nejvýraznější je článek, který jsem našla na iDnes.cz, takže některé pasáže z něj tady odcituji. Jednak tohle období je od 10. února do 28. ledna 2025 a je pod vládou draka. Drak obvykle přináší velké změny nebo přelomové události. Po relativně klidném roce ve znamení vodního zajíce přichází období akce. Když čtu klidný rok, já vím, že pro mnoho z vás klidný vůbec nebyl ve smyslu nějakých osobních dramat, osobně náročných událostí. Klid je tady spíš ve smyslu progresu, růstu a tak dále. Tak, a co jich půjde? Lidé budou nuceni pustit se do věcí, jež dlouho odkládali nebo do kterých se jim příliš nechtělo. Po letech nejistoty se ale zároveň mohou těšit na upevnění, uzemnění a stabilitu. To je ten element dřeva, jo, dřevěný drak. Rovněž i na to, že se jim konečně podaří vyřešit problémy, které je už dlouho trápí, což je velmi pozitivní. Rok dřevěného draka má být rokem dynamickým, kreativním a společenským, což je přisuzováno právě znamení draka. Nastanou velké změny oproti minulému roku králíka nebo zajíce. Je vhodný čas konečně se odhodlat, dosáhnout svých cílů nebo třeba urovnat rodinné vztahy. Po dlouhé době si konečně vydechneme. Nestálost vody, která sebou strhává vše nepotřebné, vystřídá energie síly, prosperity, růstu a transformace. Já myslím, že na to se všichni těšíme, nejenom individuálně, ale myslím i na úrovni té celospolečenské. A nevím, jak to máte vy a co jste viděli vy ve svém životě a v životech kolem, ale ta nestálost vody, která patří k tomu vodnímu zajíci, což byl uplynulý rok, znovu cituji, s sebou strhává vše nepotřebné. Jo? Ten uplynulý rok byl obrovsky očistným rokem na mnoha úrovních. Takže pokud jste procházeli nějaké náročné období, souvisí to i s tou dobou, která na to byla nastavena. Je to o tom očistit, jo? Strhnout a očistit všechno, co už nefunguje, nebo všechno, co bylo falešné a co je potřeba postavit znovu. A samozřejmě, když se to strhává, tak je to těžký, ale my už teďka jdeme do té budovací fáze spolu s rokem draka. A teď tady povídání k tomu, jo? Tak. Já si to tady líp nastavím, aby se mi pro vás líp četlo. Jinak, proč mě tady vidíte tak nalehko, jo? Navzdory tomu, že máme únor, tak já jsem teď byla pracovně v Thajsku, nebo pořád jsem pracovně v Thajsku, a takže i proto jsem takhle nalehko oblečena a i proto ještě výrazněji vnímám ten rok dřevěného draka, protože v Thajsku, v Ázii se mnohem víc slaví čínský nový rok. Takže i tady probíhají oslavy. Já jsem našla v hotelu, kde bydlím, jako dáreček obálku se symbolickými několika penízky a mandarinku nebo pomeranč, které taky symbolizují radost a zdraví a samý pozitivní věci. Počkejte, já se to tady ještě
nastavím líp. Tak, mám. Takže, možná vám připadá, že svět se v posledních letech ocitl ve stavu totálního chaosu, že si dnes už člověk nemůže být jistý téměř ničím. Toto období už naštěstí, co nevidět, skončí. Respektive, tím dnešním dnem už jdeme do nového období. Drak vždy přichází proto, aby skoncoval s veškerou falší a nepravostí a nastolil nový řád a harmonii, a to jak ve světě, tak i v našich soukromých životech. Jeho energie je plná ohně, ale také hluboké moudrosti a smyslu pro pořádek. Drak zde nebude vystupovat v roli autoritářského vládce, nýbrž osvíceného vladaře, pod jehož křídly se znovu zrodí hojnost, spravedlnost a stabilita. Jeho energie zasáhne všechny kontinenty, země i každého jednotlivce, což je velmi pozitivní. Nikdo se nevyhne její oslňující záři a síle. Jinými slovy, čeká nás velmi silný rok. Je to i čas nových příležitostí a element dřeva je spojován s jistotami a stabilitou, novými začátky a všudy přítomným pokrokem. Rok draka nám nabídne nespočet příležitostí k růstu. Jeho vnitřní oheň umí mimořádným způsobem podpořit kreativitu a zapálení pro věc, schopnost překonat přežité a zaujmout nové, leckdy odvážné, netradiční postoje. Rozhoří se i skrytý potenciál. Pokud máte nějaké nedokončené projekty, nedořešené věci, nápady a plány, tak těm se teď bude dařit. Jo? Je jedinečná možnost dovést vše do zdárného finále. Dračí avatar vám k tomu poskytne veškerou potřebnou energii. A také hojnost a úspěchy budou prozařovat všechny sféry života. Živelná dračí energie vyburcuje všechny, kteří dosud seděli se založenýma rukama a neměli se k žádné akci. Drak rozhodně nezastává postoj nechme věci plynout, právě naopak. Touží jednat, realizovat a třeba u toho i riskovat. Hlavně nezůstávat na místě. Prokrastinaci doslova nesnáší, prahne po nových věcech a poznatcích. Potom, aby se mohl učit získávat neotřelé zkušenosti. Jenom musíte jít naproti svým záměrům a nečekat stále na vhodnou dobu. Nebojte se riskovat. V roce 24 budete pod ochranou samotného draka, což je velmi mocný spojenec, s nímž se nikdy nemůžete splést a šlápnout vedle. Je stělesnění mužského yangového principu, vládne velmi pevnou rukou a moc dobře ví, jak dosáhnout úspěchu bez zbytečných ztrát. Tak já doufám, že jsem vás i horoskopem draka naladila pozitivně a přeju vám co nejkrásnější rok dřevěného draka. Ať se vám v něm plní všechna přání, ať se vám v něm dobře daří, ať zažíváte hezký čas, co se týká i vašich vztahů, ať máte pevné zdraví, ať se radujete ze smysluplné aktivity i z hojnosti. A pokud v tomu všemu chcete jít i naproti, já právě dnešním dnem startuji kurz Jak žít své sny v online podobě. Živě ho provázím. Takže pokud se budete chtít přidat, najdete podrobnosti na mém webu denisapalečková.cz a já se budu moc těšit. Už teďka z toho obrovskou radost. Je to kurz, který si můžete procházet teď velmi intenzivně v několika následujících týdnech, ale kdybyste potřebovali čas víc, tak i později svým vlastním tempem. Tak se na vás budu těšit.